Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Transport Fever 2. Minule jsme se podívali na města, na přepravu osob, na veřejnou přepravu, kde můžete z města do města nebo v rámci jednoho města přepravovat lidi a co, k čemu to je dobrý. Trochu jsme načali taky průmysl, k čemu je dobrý v rámci měst a teď se podíváme vlastně na celý samotný průmysl. Nějak si to zhrneme, co tady je a co se dá vlastně dělat s tímhle tím. Takže stejně jako když jsme si říkali minule, že se na začátku při nové hře v rámci free game, v rámci volné hry objevíte, tak vám ta hra nebo ta mapa vygeneruje nějaká města. Stejně tak vám vygeneruje nějaké průmysly, řekněme. A těch průmyslů je hned několik a ty průmysly jsou spojené do takových řetězců, že v podstatě na sebe navazují, kombinují se, vznikají nové věci, už produkty, ať už hotové nebo meziprodukty. A tyhle ty produkty pak právě, jak jsme si řekli minule, dovážíte do měst, abyste uspokojili potřebu těch měst, abyste zajistili růst těch měst. Minule jsme si možná úplně neřekli zcela jasně, proč chcete zajistit ten růst, nebo k čemu je to dobrý. Samozřejmě růst města je dobrý k tomu, že se zvětšuje a čím je větší, tím víc tam je lidí a čím víc tam je lidí, tím víc potřebují věcí a čím víc potřebují věcí, tím víc věcí vy můžete dovážet a tím víc vy vyděláte. Takže to je samozřejmě jednoduchá nějaká přímá úměra, která je v téhle hře zásadní a která vám umožní stát se multimilionářem a i víc, už vím, že byli lidi, co hrajou teďka, co vydělali miliardu klidně. V tom ta hra v podstatě není nějak extra složitá, je to víceméně jednoduchý, je to takový žonglování zase s různýma prvkama a mechanikama. No a my se podíváme, co zde máte za průmysl. Je to úplně jednoduchý, máte tady na mapě, když se objevíte několik značek, vy tu máte i, je tu i přehled toho průmyslu, kde teda tohle se přehled měst, co potřebujou, to je taky ideální. Tady je průmysl, tady je průmysl. Tady máte přehled průmyslu, co najdete na mapě. Jinak se můžeme podívat teda na tu mapu, že vidíte, že i z téhle ptačí perspektivy je všechno označeno krásně těmhle ikonkama barevnýma. Ale abychom si to tak jako přehledně řekli, tak zde máte několik základních buď to surovin, anebo druhů produktů. Máme zde dřevo, máme zde uhlí, máme zde železo, kámen, obilí, máme zde surovou nespracovanou ropu, máme zde ocel a, co už se dostáváme k trošku složitějšímu postupu, ocel je takový meziprodukt, který vzniká spojením železa a uhlí. Pak zde máme prkna, ty vznikají ze dřeva. Jsou to prkna. Pak zde máme plast, ten vzniká ze zpracované ropy a zpracovaná ropa vzniká z té surové. Takže to už se tady rodí první takový větší řetězec a to, že máte nespracovanou surovou ropu, kterou přeměníte na zpracovanou ropu a tu pak přeměníte na plasty. Další řetězec je z kamene, děláte cihly a tady už se to začíná trošku komplikovat. Ze dřeva, ze kterých uděláte prkna, když je spojíte s ocelí, kterou vyrobíte z železa a uhlí, tak dostanete stroje. Z ropy pak můžete taky dělat palivo, takže nejen plasty, ale i palivo. Z prken, pak prken nemusíte rovnou posílat k oceli, abyste dělali stroje, ale rovnou ze samotných prken můžete udělat nástroje. Z obilí děláte co jiného než chleba a úplně nejsložitější řetězec je tento, který zaručuje zboží a zboží vzniká spojením plastů a oceli. A jak jsme si řekli, tak na plasty musíme zpracovat surovou ropu na zpracovanou ropu a tu pak na plasty a ocel děláme spojením železa a uhlí. A když spojíme ocel a plasty, vznikne nám zboží. No. A my zde máme, pak bych to viděl na další takový rozdělení a na ty pak produkty, které
jsou zapotřebí v jednotlivých městech. To máme tady zde a jak vidíte, tak ne všechny produkty, ne všechny suroviny potřebujete v jednotlivých městech. Takže do města třeba nedovážíte tuhle nespracovanou ropu, nedovážíte tam obilí, nedovážíte tam ani ocel, nebo železo, nebo uhlí, nebo dřevo, ani prkna. Co dovážíte do města, už je pak hotový produkt, jako je třeba chleba, palivo, cihly, nástroje, zboží, stroje a to je všechno. Takže těchhle z těch kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6 surovin? 6 surovin? Asi jo, asi jsem to spočítal všechno. 6 surovin, které tam dovážíte a každé město potřebuje dvě z nich. Je to všechno tak nějak jako náhodně vygenerovaný. A samozřejmě, jak jsme si řekli minule, když tohle uspokojíte tu potřebu, plus uspokojíte další potřeby, které ty ta města mají, tak to město bude růst. Jak vidíte, tady máme růst některých měst, třeba když si to srovnáme podle růstu, tak nejvíc nám roste ten Jaipur, pak Surat, Jekatěrinburg, blabla, Nagoya, Kawasaki a vůbec nám Šangaj nebo Peking neroste na Čínu, teda trošku tady Čínu tady zanedbávám. Takže to jsou základní taky rozdělení průmyslu a jak tohle vzniká, jak se to vlastně dělá. My jsme si ještě teda řekli, když se vrátíme k těm městům, že ta města jsou rozdělená do těch jednotlivých zón rezidenční, obchodní a průmyslová. A každá ta zóna chce něco jiného. Rezidenční to jsou lidi, kteří chtějí cestovat, ale pak tu máme obchodní zónu, tady v tomhle městě konkrétně chtějí chleba v té obchodní zóně a v téhle průmyslové zóně v tomto městě chtějí zase palivo. Jiná města chtějí jiné suroviny a mají trošku jinak ty zóny třeba rozdělený. Takže když se bavíme pak o dovážení surovin a teda respektive produktů do těch měst, tak je dovážíme do těch zón. Nebudeme chleba dovážet sem, nebo palivo nebudeme dovážet sem, nebo chleba nebudeme dovážet tady sem, ale chleba tam, kde je chleba a palivo tam, kde je, nebo tam, kde chtějí chleba a tam, kde chtějí palivo. A na každé mapě máte tyhle jednotlivé zóny, řekněme nějaký fabriky, které produkují tu nějakou danou surovinu. Takže když se podíváme třeba sem, tak zde máme uhelný důl a ten produkuje co, samozřejmě uhlí. Zde máme železný důl, zde máme obilnou farmu, zde máme těžařskou nějakou oblast, kde těžíme dřevo, pak zde máme, to jsou taky ty základní suroviny, pak zde máme, tady máme třeba ropné pole, těžíme ropu a pak tyto suroviny vozíme dál na zpracování. Takže zde máme dřevo a ze dřeva, jak jsme si řekli, vznikají prkna a prkna vznikají zde na pile. Tady nám, jak vidíte, tady máme uskladněné dřevo, které jsme přivezli a tady máme pak prkna, která se posílají zase dál, protože z prken jsme si řekli, že se vyrábí nástroje. No a prkna dovážíme zase sem do této fabriky, kde vyrábíme z prken nástroje. A ty posíláme pak kam? Do tohoto města, kde chtějí nástroje. Takže to v podstatě je jednoduché. Zjistíte si, co nějaké dané město potřebuje. Tady třeba vidíme, že chce nástroje. Takže se podíváme, co je poblíž. Samozřejmě nejlepší je to dovážet z co nejbližších oblastí. Ano, můžeme se podívat sem a vidíme třeba, že tady se dělají nástroje, ale proč bychom odsud dováželi nástroje až sem, když zde máme fabriku na nástroje, zde máme navíc hnedka pilu a zde navíc máme hnedka dřevo. Takže nám naše nákladňáky zde vozí dřevo na pilu, z toho dělají prkna, nákladňáky pak vozí tato prkna do této fabriky a pak tudy vozí nástroje do města semhle, kde to vykládají a zásobují tak tu obchodní zónu, která chce nástroje.
Takže to je takový jednoduchý řetězec, takový jednoduchý způsob, jak zásobovat města. Samozřejmě, vzhledem tomu, že to je transport fever, tak zde máte, tedy přepravní horečka, tak zde máte několik způsobů přepravy. Už jsme si ukázali teda, že můžeme přepravovat pomocí nákladňáku, můžeme taky přepravovat pomocí vlaku. Zde máme vlak třeba konkrétně, který veze obilí do pekárny, kde se peče chleba. Máme zde další vlaky, které vozí jiné suroviny, tento veze železo. Tady by měl tady další vlak, který jede zrovna pro železo, nebo jede se železem, a tady tento vlak jede s uhlím. Takže máte vlaky, máte také lodě, lodní dopravu máme zde, toho nedokončeného mostu si nevšímejte, zjistil jsem, že stál asi 30 milionů, tak jsem ho v půlce utnul a teď mi ho líto zbourat. A chtěl jsem udělat vlak odsud z ropného pole, aby přepravoval ropu sem na zpracování, že jsem si jaksi neuvědomil, že tento vysokorychlostní most bude nad mé finanční možnosti, takže jsem trošku zahučel finančně, ale dobrý, pumpli jsme akcionáře o další prachy a jsme v plusu 70 mega. Ne, tady jsem vytvořil lodní dopravu, takže můžete převážet zboží a suroviny i pomocí lodí, tady zrovna nám vezou. Tam vezeme nespracovanou ropu 200 barelů a zpátky vezeme pouze 4 barely zpracovaný. Je to nový, je to ještě nezajetý, jo? Je to docela... tady nám teda čeká 16 dalších barelů, je to a tady ještě nečekají další 3. Je to v plenkách, jo? Ono to vždycky trvá, než se to zajede, takže... No, ale kromě lodí můžete využívat taky leteckou dopravu a my zde máme letiště malé, kde jsme si testovali, jak to funguje, tato letadla mi dovážejí, cihly. Takže ano, pomocí letecké dopravy vozíme cihly. Chtěl jsem je vyhazovat na padáčcích, každou cihlu zvlášť na takovým malým padáčku, ale to prej tady nejde, tak musíme hold přistávat. No, jsem myslel, že to bude efektivní, ale nejde. Takže máte nákladní dopravu, vlakovou dopravu, lodní dopravu a leteckou dopravu. A samozřejmě musíte najít ten nejefektivnější způsob. To znamená, že my, když máme zde konkrétně, těžíme dřevo a tady máme hnedka pilu, je nesmysl to přepravovat. Lodí to ani nejde, letecky je to hodně velký nesmysl. Železnicí, tedy vlaky, to je relativně taky nesmysl, takže je to dost blízko, takže zvolíme náklaďáky, které to převážejí. No a ty prkna, která tady vytvoříme, pak posíláme sem na nástroje, aby se z nich vytvořily. No ale to už je docela štreka. Tak proč nevyužít tady vlak? Takže jsme, šlo by to i lodí, to by šlo, ale lodi jsou v podstatě pomalé. Lodi mají výhodu, že přepraví hodně zboží, ale pomalu. Vlak přepraví mnohem více než nákladňáky a rychle, ale zase na extra dlouhé vzdálenosti se to nevyplatí, protože mají vysoké náklady na obnovu a na správu ty vlaky. Takže na nějaké delší vzdálenosti se to úplně nevyplatí a navíc třeba tento vlak, který mi stál asi 18 milionů možná nebo něco takového, stojí, přepraví pouze 90 prken, když to tato loď, která stála pár milionů, mi připraví až 200 barelů ropy třeba konkrétně, takže, ale je pomalejší výrazně. Takže to je jen tak pro porovnání, vždycky najít ten ideální způsob přepravy mezi bodem A a bodem B a pak bodem B a bodem C a bodem C a bodem D, protože třeba tady, jakmile vyrobíme ty nástroje, ukládají se zde na terminálu a my si přepravu pak zase ukážeme třeba v jiném videu, tak tyto nástroje převážíme pomocí těchto nákladních aut do města, které vyžaduje nástroje a ještě stroje. Stroje se ještě nedovážíme, ale nástroje už jsme začali dovážet a vykládáme je zde na tomto terminálu, protože zde je právě ta oblast, kde chtějí nástroje. Takže to je ono. A samozřejmě tím, jak dovážíte ten produkt, tak ovlivňujete
ovlivňujete růst toho města. My dovážíme 167 z 226 požadovaných nástrojů a tím zvedáme ten růst o 70%. Doprava tady stojí docela za prd, na to musíme ještě zapracovat, hlavně tady není meziměstská žádná doprava, myslím, toto město není spojeno s žádným jiným městem a šlo by to snadno tady s Hangzhou, nebo jak se to vyslovuje, a s Fukuokou pomocí železnice, mostů, nebo tady klidně ideálně tyto dva, tohle bychom spojili po zemi, tohle bychom spojili zase lodní dopravou, řekněme, to se přímo nabízí. Tady by klidně mohl být i trajekt, proč ne? Zase tady je to dál od města, to pobřeží, takže otázka, vždycky vybrat ten správný způsob, jak daný produkt, dané zboží přepravovat. No, a já myslím, že to by bylo asi tak všechno do základu. Ne, určitě by to všechno nebylo. Podíváme se ještě na jednotlivé fabriky a na ty oblasti, kde se něco produkuje, kde se něco vyrábí a jak to tam vypadá. Když si klikneme na tenhle uhelný důl, tak zde máme několik zásadních údajů. Jednak to, co se těží, a pak zde máme úplně tři nejzásadnější ukazatele a tím prvním je produkce, tím druhým je shipping, což je v podstatě něco jako odbyt, odesílání a třetím je transport, tedy přeprava. Zatímco tyto první dva, si to možná ukážeme na něčem, co funguje, co využívám, to by možná šlo, tahle pila, i když vezmeme si surovinu jako první. Zatímco tyto první jsou ukazatele v jednotkách, tady máme 400 jednotek, tak ten poslední transport je v procentech. A co ty jednotlivý údaje ukazují? Ukazují to, ten první, kolik se vyprodukuje jednotek toho dřeva tady. Tenhle závod, ta fabrika, nebo co to je, těží 400 kusů dřeva. Je tam produkce o hodnotě 400. My odesíláme z této fabriky dál na nějaké zpracování 400 kusů z 400 možných. To znamená, my zde vyrábíme 400 a všech 400 vyvážíme někam jinam. A z těch 400 se skutečně 100% kusů dostane do toho cíle. Ono to může dokonce vypadat trošku jinak, nemusí to být vždy takhle. Většinou tyhle základní suroviny, jako je dřevo, jako je železo, jako je uhlí, tak to vypadají. Třeba tady máme uhelný důl a ne všechny. To znamená, produkujeme 400, 400 ze 400 odvážíme, ale 64% pouze se dostane do cílové stanice. Jak je to možné? No je to v podstatě, řekněme, oni to tady úplně nemají vysvětlený, když máte nápovědu, kliknete si na tohle, tak zde máte popsaný, co jednotlivý ty položky znamenají, ale není to úplně nic jako extra. Máme tady, že transport je parametr v procentech jednotek, takže vyjadřuje procentuální hodnotu těch jednotek, které skutečně dorazí do cíle. Proč dorazí jenom 64% jednotek, to zůstává záhadou, mizí, expirují, rozkrádají se. V podstatě to funguje tak, že jak těžíte, tak se vám to ukládá na nejbližší nějakou stanici. Tou stanicí může být přístav, nádraží přepravní, nebo ten terminál, tento terminál, jak už jsme si ukazovali, pro nákladňáky. Tam se z těch produkčních nebo z těch fabrik ukládá to zboží, který chcete přepravovat. Tady máme uložený obilí, který vyprodukovala tahle farma a tenhle nákladňák ho vezme a odejde pryč. Tady máme nádraží, na který se ukládá železo, který vyprodukoval tenhle důl, ten nákladní vlak ho naloží a odejde zase do té svý cílové destinace. Pokud ovšem ta linka, což je ta trasa z bodu A do bodu B, kam ten dopravní prostředek jede, pokud není dostatečně vytížená, respektive pokud na ní nefunguje dostatek těch dopravních prostředků, tak nedosahuje ten transport 100%. To znamená, tady my máme relativně dlouhou trasu, tady vede ta kolej, tady se spojuje, nebo tady vede podél dalších kolejí, až sem do té ocelárny. A co mi to říká je, že já bych vlastně mohl transportovat ještě víc,
ještě o co, nějakých 36% víc železa, než aktuálně transportuju. Takže přeneseně řečeno bych na té trati, protože mi tady jezdí pouze jeden vlak, mám takový pocit, se můžeme podívat. Na té trati, ano, jeden vlak, by mi mohl jezdit ještě druhý vlak. Sice by to nebylo úplně efektivní, protože mi zbývá pouze 36%, ale mohl by tam jezdit třeba nějaký menší, kratší vlak, který by pak, díky kterému by pak tady produkce, nebo ten transport, ta skutečná přeprava dosáhla až 100%. Doufám, že tohle je jasný, protože tohle je něco, co ta hra úplně jako zas tak jasně nevysvětluje. Takže produkce je něco, co vyprodukuje tahle daná stavba. To je to množství, který vyprodukuje. Shipping je to, co se přepravuje. To znamená, jestliže to, co se vyrobí, skutečně přepravujete. A transport je to, jestli se to dostane vlastně do cíle. My si můžeme podívat třeba tady, myslím, že někde jsem neměl všechno. A každá ta stavba, každá ta produkční budova má jiné hodnoty. Vidíte, že železný důl produkuje 400 kusů jednotek, když to farma pouze 200, tady to dřevárna taky 400. A když se podíváme na ropný pole, tak taky 400, ale pak ty další zpracovatelské závody už to mají trošku jinak. Když se podíváme, a tam už to začíná být lehce složitější, ale to tady nechci zbytečně natahovat, na to se možná můžeme podívat i v nějakým samostatném videu. Pekárna. Možná se podíváme na něco, co není úplně upgradeovaný. No, tohle třeba není úplně upgradeovaný a tady je to taky jako hezky ukázaný. Takže tohle je fabrika na stroje. Zde vyrábíme stroje z prken a z železa, nebo z oceli. Prkna dovážíme na tomhle řetězci, dřevo, tady se udělají prkna ze dřeva a ty prkna dovážíme sem. A odsud dovážíme ocel, kterou děláme z železa a z uhlí, které dovážíme tady ocel železo, tady je uhlí jedno a tady je druhý uhlí, takže to svážíme všechno sem, z toho děláme ocel a pak to svážíme sem do téhle fabriky, kde se všechno, jak prkna, tak ocel spojuje a vytváří se z toho stroje. No a my vidíme, že produkce v této fabrice je 379 ze 400, takže tam je ještě drobná rezerva, nějakých 21 jednotek můžeme ještě, 21 jednotek můžeme navýšit produkci. Co to znamená? To znamená to, že kdybychom dováželi o něco víc prken a o něco víc oceli, mohli bychom dosáhnout efektivnější produkce, vyšší produkce. Tady vidíte dole další důležitý údaj, a to kolik je, jaký typ zboží tady máte, ale to vidíte všude, ale kolik jednotek je v té dané fabrice uskladněno, takže zde máme uskladněno teďka 47 kusů prken a 13 kusů oceli, jaká je spotřeba, což je tohle 100. A my kdybychom tady měli víc, tohle poličko kdyby bylo větší hodnoty, možná tady to by bylo vidět, ano vidíte, tady 628 kusů železa, ale pouze 13 kusů uhlí, tady nám teda schází uhlí. Třeba tady konkrétně v této fabrice, v téhle ocelárně, musíme navýšit dodávku uhlí. Opět je tady produkce pouze 320 ze 400, takže je tady mezera. Jo, můžeme navýšit produkci, ale na to nám tady schází uhlí, takže já musím nasadit ještě jeden vlak na uhlí. Jsme tady totiž začali dovážet uhlí odsud ještě. No, takže to jsme si řekli, produkci můžeme navýšit tím, že budeme dodávat více těch zboží, které se tady, více těch produktů, které se zpracovávají dál. Shipping, 291 ze 400, proč je to tak málo? Protože my tady vyprodukujeme nějaké množství, to množství jde pak sem, pokud máte teda vytvořeno nějaké nádraží, nějaký terminál, nějaký přístav a máte vytvořenou nějakou trasu, nějakou linku a na ní máte nějaká vozidla, ale k tomu se taky dostaneme v jednom z dalších videí, tak se uskladňuje na tom daném nádraží, přístavu, terminálu a tak dále. Tahle hodnota značí vlastně to, co my odvážíme z téhle fabriky. My v téhle fabrice vyprodukujeme 379, ale odvezeme pouze 291. Respektive tohle by se dalo i možná popsat jako poptávka. To znamená, my tady máme vlaky nějaký, který to vozí. Tady by měl být tenhle vlak. Ano, ten vozí stroje. A ten jich odveze 126 vždycky, když se tam ukáže. Tady je jenom jeden vlak. Klidně by tady na téhle trase mohly být víc. To je jeden vlak. A druhý vlak je pak tady, na téhle trase. Tady. A ten odváží 108 strojů. Ono ty čísla úplně nebudou souhlasit samozřejmě, protože tam hraje roli nějaký čas a to, jak se tam
jak tam pendlujou mezi těma stanicema. Ale znamená to jednoduše to, že ta produkce je tady tak vysoká, že bychom mohli nasadit další vlak, který by mohl odvážet ještě tady to zboží. Ideálně chcete mít produkci a shipping vyrovnaný hodnoty, podobně jako máme tady. To znamená, to, co vyrobíme, to odvážíme. Jo? Tady vyrobíme mnohem víc věcí, než stíháme odvážet, proto nám to tady hníje na tom, nebo nehníje, ale sedí nám to na tom skladě tady na nádraží. Takže kdybychom nasadili ještě nějaký vlak, tohle by se vyrovnalo. No a pak je tady transport. A transport, jak jsme si řekli, ukazuje procentuální vyjádření toho, co se skutečně dostane do té cílové destinace, jak moc často tam jezdí nějaký ten dopravní prostředek a vyzvedává to, protože ty věci tam prostě tak nějak jako expirují, mizí a ztrácí se. Každá tahle produkční budova, ať už je to tahle výrobna strojů, ať už je to tahle ocelárna, ať už je to tahle pekárna, tak má tady nějaké úrovně, level. Tady vidíte, tahle má 4 úrovně. Tahle má 2 úrovně. Tahle má taky 4 úrovně. A když se podíváme na něco, co vůbec nepoužíváme, tak třeba tady má 2 úrovně. A tady vidíte, že tohle je šedivý. Tady svítí něco modře a tady půlka šedivě. Tady to dokonce jsou, tady to nějak v pohybu, jsou tam nějaký šipky. Co to znamená? A to samý vidíte tady. Tadyhle jsou modře, tady jsou nějaké šipky dolů, šipky nahoru. Tyhle dvě jsou modře, ale tahle je šedě. Co to znamená? To znamená, že tohle jsou hranice. Tyhle ty, kam ukazují myší, jsou hranice minimální a v podstatě minimální hranice, řekněme, které tuhle překročit nechcete, nebo spadnout pod ní, protože by se snížila úroveň té dané fabriky a tuhle tu chcete překročit, protože se zvedne úroveň a ta fabrika se v podstatě upgradeuje. To jsou úrovně 1, 2, 3, 4 a vy chcete navýšit ty úrovně, protože když si klikneme na nějakou fabriku zase, kterou nevyužíváme, tak začínáte na úrovni 1 v podstatě. A jak si můžete všimnout, počkej, možná najdeme nějakou fabriku na stroje, abychom si ukázali na stejných fabrikách, abyste viděli tady. Takže tady máme naši fabriku na stroje, kterou využíváme. Máme 3. úroveň, to modré znamená, že už jsme to dosáhli. A blížíme se na 4. úroveň. A my chceme všechny tyhle ukazatele, jak produkci, tak shipping, tak transport, dostat nad tuhle hranici, k téhle šipce. A tím, jakmile tam budou všechny 3 a udrží se tam nějakou dobu, tak zvedneme úroveň té dané fabriky. Jak si můžeme všimnout tady, zase fabrika na stroje, tak produkce je tady 100. Shipping je taky jenom 100. Proč je tady produkce 100? A tady produkce 400. Protože každá úroveň, každý ten level přidává další produkci. Takže na první máme 100, 200, 300 a tady je vlastně 400. Takže tím se nám navýší ta produkce a ta efektivita a vlastně to množství těch vytvářených produktů. Tím, jak rostou ty města, chtějí víc zboží. A abyste nemuseli obsazovat miliardu různých těch fabrik a tohle, protože ne všechny jsou obsaditelné, respektive nejsou tak výhodný, nebo je to na hlavu a super drahý to obsazovat a využívat, tak se to upgradeuje. Stejně třeba pekárna, tady už má 4. úroveň maximum, všechno je nad tady tuhle na tenhle limit a jede to na maximum, všechno se produkuje. Teda, kdybych zásoboval víc obilí, tak dosáhneme větší produkce, což by bylo potřeba asi, protože chleba odsud dovážíme do Jekaterinburgu a dovážíme pouze 189 z 277. Takže zde bych chtěl dovážet ještě více obilí. Jenže na to bych možná potřeboval ještě jednu farmu, protože z této farmy dovážíme, i z této farmy dovážíme a vlastně dovážíme i z této farmy. Ze 3 farem dovážíme do této jedné pekárny, kde se vyrábí chleba pro jednak Jekaterinburg a jednak ještě pro jedno město a teď nevím, který to je. Myslím, že jedno město nebo to už je asi jenom jedno. Tady to bude. Ne, ještě blabla, ještě sem dovážíme vlastně. Jo, pomocí nákladňáků tady tělen z těch. Ne, to je ropa nebo palivo, tady dovážíme. Tenhle nákladňák veze chleba, 16 kousků chleba, ano, takže jo, tady pak krásně vidíte zásobování,
odkud vlastně do této fabriky přichází zboží, z harbinské, jajpurské farmy a z jajpurské firmy, tady farmy 4, takže T. A vidíte tady consumers, tedy spotřebitelé, a to kam ten chleba odchází, a to jmenovitě do Jekatěrburgu a bla bla. Takže to jsme si vysvětlili, jak fungují. Jsem to dal do jednoho videa, já jsem chtěl prvé původně udělat samostatný video na tenhle ten problém s těmahle fabrikama, ale nakonec jsem to nacpal sem. No, snad to nevadí, snad jste to přežili. Zase opět, pokud by nebylo něco jasné, ptejte se v komentářích, já se vám pokusím vysvětlit to, na co se ptáte, anebo nejlíp třeba přijďte na stream na twitch.tv/doktorz_ a tam se můžeme o Transport Fever 2, když ho budeme streamovat, pobavit. Pro dnešek a z tohoto videa je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.